Přátelé, vážené dámy a pánové, tak dnešní den trávím opět mezi občany, tak jako každý víkend. Diskutuji, nabírám konkrétní podněty, co lidi trápí v městech a obcích po celé České republice. Dnes jsem v Pardubicích, už jsem navštívil v parku, v olympijském parku, akci Barvám neutečeš. Je takový moc pěkný závod, kde všichni jsou pomalovaní různými barvami. A teď jsem na festivalu Kuchyní, vůní a řemesel tady v areálu Pardubického zámku. Je tady hodně skvělých lidí. Podívejte se, tady kolem mě jsou taky naši členové, podpůrci, příznivci. No a já jsem si samozřejmě poznamenal, co občany v Pardubicích trápí. Blíží se komunální volby, takže samozřejmě chceme tyto problémy řešit a budeme je řešit. Poznamenal jsem si, že v Pardubicích je největším problémem doprava, samozřejmě, a parkování také. Prostě lidi jsou nešťastní z dopravní situace, která je v Pardubicích. Dále lidé nechtějí spalovnu nebezpečných odpadů Rybitví, chtějí zamezit provozu této spalovny. Dále by chtěli udržet čisté a zelené město. Chtěli by také, aby magistrát podporoval rekreační sport. Chtěli by výstavbu domů pro seniory a také startovací byty pro mladé pracující rodiny. Chtěli by také nové školy a školky. A také by chtěli kontrolovat hospodaření magistrátu. A samozřejmě lidi trápí bezpečnost. Chtěli by, aby město bylo bezpečné. Samozřejmě na všechno se podíváme a budeme to řešit. A já bych samozřejmě rád tady také vám představil naše kandidáty. Vidím tady vedle sebe dvojku na kandidátce pro pardubický magistrát, paní Ivu Říhovou. Vidím tady také dvojku, respektive lídrini na kandidátce pro obvod Pardubice 6, paní inženýrku Laťku Charbanovou. Tady. Vidím tady také našeho kandidáta do Senátu za obvod Krudim a Výšku Brod, pana generála Jindřicha Klaška. Vidím tady také pana inženýra Josefa Krpálka, který je naším kandidátem do Senátu a je inspektorem jaderné bezpečnosti ve Svitavách. Dále tady vidím také našeho lídra komunální kandidátky v Žamberku, pana Aleše Syrového, dispečera energetiky. A vidím tady také například pana Pavla Sekáče, Pavel Sekáč, lídr naší kandidátky Moravské Třebové. Tak a já půjdu zase teda teďka tady celou dobu, tedy mám v ruce pardubické pivo, Bernstein, je to 11. Musím říct, že je úplně skvělé, takže až budete v Pardubicích, tak určitě doporučuji. Já si dám asi ještě během dnešního odpoledne aspoň ještě jedno navíc, protože je tady skvělá atmosféra, lidé v Pardubicích jsou velmi milí, budu zase diskutovat a nabírat konkrétní podněty. Takže já vám přeji krásnou sobotu a mějte se hezky a držme spolu.